Teď vystartoval první závod druhého strapa českého poháru a my jdeme hledat největší favority. Startovní čísla 901, 904 a 905, to je Kolek Samec a Dan Bernard a také Jakub Kuba. Vidíme tam také Karambo. Urazení v té vnitřní stopě jsme tam viděli teď je červené barvy. To bude jeden ze závodníků možná z party, který se tam teď musí zvedat 12 minut a teď to bude mnohem pravděpodobně další záležitost a provězí ještě víc kategorie mladších žáků. Tak máme tady v Trieste, Martin Jarou se osvědčil a kde budeme mít závodníky. Tak to je Trieste, kurva. Filip Samec je vítězem kategorie mladších žáků v prvním závodě dnešního programu. Velká radost pro závodníka, který zopakoval i to, co jsme viděli minulý týden. Ondra Novotný ale bojoval hodně srdnatě, vlastně tady projížděl do závěrečného okruhu na první pozici. Ondřej Novotný z Duklu Praha se teď tedy dostává na druhé místo. Čas vítěze Filipa Samce 19.43, Ondra Novotný 19.57, dokonce se tedy ještě zrychlilo. Milane, teď tvůj komentář, tvoji favoritky, viděli jsme tam startovní čísla 251, 252, 254, tak tady nic nového pod sluncem, samozřejmě se nic nezmění, okamžiků se nám objeví nejrychlejší závodnice dnešního dne, tedy nejrychlejší závodnice kategorie mladší žáky. Karolina Černá je vítězkou s Milanem Farkou, dalším koučem sledujeme i dojezd kategorie mladší žáky. Závodnice s číslem 252 je tedy vítězkou po minulém týdnu, kdy byla na druhém místě, teď je na první pozici. Na druhé místo se tentokrát dostává dalším výborným výkonem závodnice s číslem 255 a to je Vanda Lasková, závodnice, která je tedy také na stupni vítězů a bude tady ještě souboj o třetí místo. Teď sledujeme tedy ten souboj na hranici druhého a třetího místa 254 versus ale další bajkerka, která ještě bude nakonec to, ale bude stačit v tuto chvíli Adéle Pernické na třetí místo. Daniela Radová je na čtvrté pozici. Máme tady ale Milana Klamského. Starší žáci a sledujeme hodně agresivní průjezd prvních závodníků. Na těch několik desítek závodníků, druhým závodníkem cíle dnešního závodu, startovní číslo 802 a Matěj Stránský i Baro CS Autor Team. Vítěz tohoto závodu, minulý týden na druhém místě, tentokrát první pozice a bude to obtočené v pořadí oproti minulému týdnu, protože Matyáš Fiala z 6 cyklotým tábor přijede na druhé pozici, tedy první a druhé místo. Matěj Stránský a Matyáš Fiala, ti nejrychlejší. Ve chvíli, kdy se nám tady opět přiostřuje vítr, tak už máme dva nejrychlejší cíle dnešního závodu. A ještě vyčkáme rozhodně na třetího v tom velkém souboji a určitě spokojenost pro startovní číslo 806 a Jan Šindelář, který je v tuto chvíli také v cíli. Josef Hladík z Ivar CS. První desítky metrů a vidíme tady startovní čísla 754 a 753. Ano, Karolina Bedrníková a Kateřina Hladíková, ale teď jsme tady viděli velký pád a hlavně, aby vše bylo v pořádku. Vypadá to ale, že se bajkerky dostávají opět na nohy a dokonce opět na bajky, tak hlavně budu nám chtěvat tu taktiku, ale ty budeš určitě hodně fandit také. Tak jaká ta taktika by tady mohla platit, tak jak znáš právě trať tady v Praze, že
Ale mezi ženami je mladinka, takže závodní s podstatně zkušenějšími závodnicemi. Já si myslím, že ona se bude snažit co nejméně a nejvíce uvíset toho čela, těch nejlepších. To by vyvezlo určitě k vítězství, to by vyvezlo k vítězství v 23. To si myslím, že bude i taktika. Máme tady vedoucí závodníci. Skvěle, startem číslo 751 společně s Petrem sledujeme Eliška Drbohlavová, Bajkony Junior Team, 11:44, takový je zatím čas první závodnice, která projela právě do závěrečného druhého okruhu se ztrátou 6 vteřin, Kristýna Zemanová, Aneta Novotná pak ztrácí 9 vteřin, stejně jako Simona Spíšná, první závodnice, závodě. Skvělý výkon pro tuto reprezentantku týmu Bajkony Junior Team na druhé pozici, Aneta Novotná je tady určitě zasloužená radost, protože i tady to budou stupně vítězů pro tuto závodnici a ještě třetí místo. Mezi tím už stále pomíkou, která je zasvěcená do dámské cyklistiky. Teď sledujeme dvě z téhleté kategorie 756 a třetí místo pro Kristýnu Zemanovou. Kája Polívková společně s námi tu mikrofonu. Kájo, ahoj. Ahoj všem. Tomáš Ježekán zatloukal ze Vladík nebo David Šulc, ale i další závodníci. Tak a teď vidíme startovní číslo 605 a 609, je tam také hodně dobře. Brno Stoček, to jsou Panovy Bajku 2000. Teď se nám to tady opět trochu hromadí, protože závodníků je celá řada. Teď vidíme ti závodníky, kteří teď jedou také dále potočené zatáčky, ale největší favorité by se měli držet na prvních pozicích. Také Lukáš Elčkner a nebo Darisa a Ondra Zelený, který je teď zhruba na čtvrté pozici, protože hodně dobře rozjel tento závod od začátku s startovním číslem 217. Teď je na druhém místě, další závodníci se ale drží, rozhodovat se bude jenom také na trati, tak jak to bude vypadat v těch prvních metrech se startovním číslem 138. Tak teď jsme to vzali hodně hůzda, protože na první pozici na českou spořitelnu Specialized a bylo to vidět také na tom prvním. Pojď, Davide, pojď, pěkně jdeš, pojď. Tak
Dvojice na čtvrtém a šestém místě, když to bude atakovat Barola Šulce, který je zatím na třetí pozici, zatím nám teď do závěrečného kola objelo 6, teď už ale 7 závodníků, protože se startovým číslem 611 Jakub Kučera jede dál. A nebo generální partner Strabag, samozřejmě těmito cenami, a to bude cena pro prvního pořadí, tedy startovní číslo 601 a Tomáš Ježek, který je v cíli jako vítěz kategorie kadetů Ivar CS Autor Team 35 minut a 43 vteřin, to je první místo pro závodníka, který už může vydechovat, stejně jako Jana Zatloukal, který je druhý v této kategorii cyklotým Kolárna se ztrátou 16 vteřin a 8 desetin. Tři bajkeři už jsou v cíli, protože teď už se dostáváme i na bronzový stupínek a jinak tomu nebude, startovní číslo 64 a v cíli už je také David Schulz se ztrátou 36 vteřin. Následní vítězí mezi kadety tedy dva závodníci Ivar CS Autor Týmu, na druhém místě mezi nimi Jan Zatloukal cyklotým Kolárna a také třetím místě Tomáš Ježek je vítězem dnešního závodu. Závodník, který si velmi vedl samozřejmě dobře i minulý týden a zopakoval tak vítězství Smutné hory a vášho hodnotu místného pohledu. Tak, taky byl dost podobný, protože jsme s Kukama nebyli hned od začátku všichni tři, ale myslím si, že ten závod byl dost podobný. Kde jsi si tady nejvíc věřil, v jaké části trati? Protože to tam taky 34 minut a 16 vteřin. Ondro, ty jsi byl dneska, zdálo se, úplně neporažený a zdálo se, že ta tvoje forma jde ještě nahoru od těch předcházejících týdnů. Německá, Polska, to jsou ti, kteří teď budou bojovat o co nejlepší umístění. Startovní čísla 314 a 315, vidíme, jestli to tady bude to zase okolí. Že se nevodčí do píce a dali si pořád na to, aby utrželi svoje tělo také na palcích a mohli tak předávání. I těchto cen nejúspěšnějším žákyním, tělem těm dámám je 11 a 12 let, ale skvěle už dnes závodili a hodně dlouho museli bojovat na trati. Čas vítězné Karolíny téměř 23 minut, 22 minut a 58 vteřin. Byly to ale výborné souboje také od Vandy a od Adély, prostě těch třech nejúspěšnějších závodnic kategorie mladší žákyně. Tři nejlepší mladší žákyně, Adéla Pernická, Vanda Dlasková, Karolína Černá. Zůstáváme ve stejné věkové kategorii, posouváme se ale mezi kluky, tedy žáky mladší.
Třetí místo dnes vybojoval biker SP Kololou Specialized Ondřej Šilhavý. Na druhém místě se po velkém boji a po skvělém závodě umístil Ondřej Novotný, Dukla Praha. A vítězem kategorie žáků mladších se v čase 19 minut a 43 vteřin stává biker Bike Clinic Junior Team Filip Samec. Stává za Bike Clinic Junior Team Eliška Drbolavová. Na třetím místě umístil Jan Šindelář, Jaroslav Kulhavý Cycling Team. Druhé místo vybojoval za Čes Cyklo Team Tábor Matyáš Fiala. A vítězem kategorie starších žáků se stává biker Ivan CS Auto Teamu Matěj Stránský. Rázem se dostáváme o kategorie výš, i co se týká věku a zkušeností. Dostáváme se mezi experty, kde se na třetím místě umístil Tomáš Fláma, Bohemia Cross Racing Team. Druhé místo mezi experty obsadil Michal Kozel, Superior MTV Team. A vítězem této kategorie se za 34 minut a 16 vteřin stává biker KC Kutná Hora Jakub Kavalír. Navíc samozřejmě k této kategorii expertů přizveme ještě závodníky na čtvrtém a pátém místě. V tuto chvíli zvu také ke stupním vítězů Jiřího Fikejzla, který je čtvrtým mužem kategorie expertů, závodník autor Enduro Teamu.cz a také pátého v pořadí, kterým je Luděk Scheller, česká spořitelna Specialized Junior MTB Team. A jsme rádi, že v této široké kategorii, tedy kategorie expertů, závodníků, kteří i od pátého místa kategorie expertů, Luděk Scheller, Jiří Fikejs, Tomáš Fláma, Michal Kozel a vítěz Jakub Kavalír. Prvky jsou studený, vole. Právě teď čekají stupně vítězů na tři nejlepší kategorie Masters. Na třetím místě se mezi mástry umístil Vladislav Karásek, CK Kolokrám. Druhé místo v dnešním napínavém závodě obsadil Jiří Chyba, Nutrend Specialized Racing. Napínavém a přesto suverénním vítězem kategorie mástrů se stává biker 11 Mercedes-Benz Mitas Ondřej Zelený. Ondra Zelený tři okruhy zvládl za 35 minut a 30 vteřin. Jiří Chyba a Ondřej Zelený tři nejlepší v kategorii Masters. Se dnes umístil biker cyklo týmu Kolárna Jan Zatloukal.
a vítězem kategorie kadetů v čase 35 minut a 43 vteřin se stává Tomáš Ježek Ivar CS Autor Team. Výsledky Davida Šulce, Jana Zatloukala a vítězného Tomáše Ježka. Ještě jednou moc blahopřejeme všem vítězům i těm, kteří třeba jen...